Ahoj všichni, já jsem u dnešního videa, já jsem Sofie a dnes budu dělat jedno hodně žádané video a to je, co si přeju já k Vánocům 2020 a taky nápady na dárky pod stromeček a můžeme začít. Začneme tím, co si přeju já. A neříkám, že bych chtěla všechny tady ty věci, ale kdybychom se nakoukali na ceny, tak tady to bych si přála určitě. Jako první jsou to tady ty strašně trendy pantofle. A to jsou ty Axe pantofle, všichni to nosí. Buď ty růžový, anebo ty černý. Se mi strašně moc líbí, vypadá to strašně pohodlně a mně se líbí hlavně ta guma. Zatím to je hodně praktický. Pak tohle je jako hodně drahá bota, ale hodně se mi to líbí a to jsou Jordan 1s od Nike. Já mám nějaký, který se mi líbí. Jsou to buď růžový, ale spíš tady ty dvoje se mi líbí. Ty první jsou víc praktický, to jsou bílý, šedivý a černý. Já mám hodně takových bot, co se hodí tě všemu, tak se mi líbí ještě tady ty barevný, jsou hodně jinačí. Pak bych si přála novou postel. Já vím, že to je hodně drahý, ale chci vyměnit můj celý pokoj a myslím si, že postel je jako ta hlavní věc. Já bych chtěla trošku větší a taky, aby byla taková šedivá a měla tu věc, tu šedivou, tu samotovou, to vypadá strašně hezky. Asi víte, že já hodně cvičím. Jestli se koukáte na moje storíčko, tak byste viděli, že cvičím, jako aspoň se snažím cvičit 5x týdně. A to jsou tedy nějaké věci, které bych si přála k tomu. Jako první to jsou ty Lululemon Align Leggings, jako stojí 100 euro, což je fakt hodně na legíny, ale říkají, že jsou strašně dobrá kvalita. A já jako už jich nemám moc, protože jsem vyrostla, takže Už lostu. Takže radši bych měla, já nevím, 3 legíny, než aby jsem jich měla 20 takových levnějších. Buď ty tmavě modrý, anebo ty černý spíš, protože se to hodí ti všemu a tak dále. A pak, když už jsme u toho sportovního oblečení, tak možná znáte Gymshark a takový ty značky, které mají ty strašně hezký sety a mají i různé barvy. I Lululemon to má, ale něco levnějšího by mě stačilo, nepotřebuji by to bylo Lululemon. A jako takový ty barevní sety se mi líbí. Tyrkysová, žlutá, fialová, chápete. I Puma má moc hezký to oblečení, ale spíš bych chtěla takový věc. Pak bych si přála i čínky, protože já vlastně nemám čínky a Pamela má hodně workouts, kde má čínky. A já vždycky používám takový ty láhve z vodu, ale to mi přijde jako, že to je na nic, protože to váží pár gramů. Takže by mě stačily jako 2kg, protože já zase toho tolik neuzvednu, já mi teprve 13 a nechci být nějaká bodybuilder. Třeba by se mi líbily 2 menší, které váží 2 kg a pak jednu, kterou váží třeba 5. A pak, tady to je taky trošku dražší, ale jsou to AirPods. Já nemám žádný sluchátka, který nemají dráty. A mně to přijde, že ty, který nemají dráty, jsou hodně praktický. No a rovnou, když už jsme u té hudby a podcasty, když posloucháme s těma AirPods, tak bych chtěla Spotify Premium, protože já to nemám a třeba bych mohla jít ven na procházku s těma AirPods a můžu poslouchat jeden podcast nebo můžu běhat, já nevím. Další věci, které bych chtěla k Vánocům, jsou jakoby módní. První je tady tato taška. Já to vidím úplně všude na Pinterestu, je to strašně trendy. Já jsem viděla jednu v Bershce, ale ta byla fakt obrovská a vypadalo to strašně blbě. A musí to být ten cheetah print, aby to bylo takhle hlupatý. Pak z holistru nějaký tepláky a mikiny, něco, co unosím každý den. A ještě, jak mají ty Sherpa hoodies, to unosím. Já nosím tu moji mikinu, já mám jednu holister. A já ji nosím fakt každý den, je strašně teplá, hodně praktická. Akorát je bledě modrá a ona se to nehodí ti všemu, takže já bych si přála černou, trošku oversized, aby jsem to mohla přes všechno dát. A nebo je to od Brandy Melville. Víte takový ty oversized mikiny, ty Brandy Melville, co nemají žádný design, jsou to v různý barvě, takže tu černou, aby jsem to mohla přihodit přes cokoliv. Mně se líbí ty bledě modrý, černý, ty světle růžový, ale hlavně ta černá se mi líbí, protože je hodně praktická.
Pak se mi líbí od Brandy Melville ty róza tepláky. Já mám dost tepláků, takže to zrovna moc nechci. Ale je to takový nápad. Ok, já se poslední měsíce snažím trošku naučit, jak se líčit. A jako já to vůbec neumím, ale chci se to prostě naučit. A je to drahá paleta, ale je to ta James Charles X Morphe, tam jsou všechny barvy a hodně lidí říkají, že je to strašně dobrá paleta. A pak by jsem ještě spřála tekutý linky, tady to může být klidně to nejlevnější, já se chci naučit hlavně dělat linky. Já nemám tekutý. Ok, a tady to je poslední věc, kterou by jsem si přála. Je to fakt hodně drahý a já to moc neočekávám, ale jestli se dokoukáme na ceny, tak to je ta první věc, co bych chtěla. A to je ta nová iPhone 12 nebo 11, protože nemá to tak velký rozdíl zase. Já mám iPhone 6 a vlastně má 16 GB, takže nic tam nevyjde. A já to hlavně mám, aby jsem dělala sociální sítě a tak dále. A už hodněkrát mě to vymazalo spoustu věcí, protože je to staré. Ok, tak teď začneme s nápadama. A jako první jsou to hezký estetický hraníčky. Pak Hydro Flask. Já už mám troje. A se rovnou napiju. Tady ten používám furt. Je to strašně praktická láhev. Jestli jste doma hodně, třeba se chcete učit a tak dále, tady myslím si, že se vyjde 1 litr vody. Víc než 1 litr. A je to hodně praktický, třeba vám to vydrží 3 hodiny a nemusíte se zvednout z té židle, abyste znovu tam dávali vodu. To mám na online školu hlavně a když cvičím, to furt používám tu láhev. Pak to jsou gumičky, scrunchies, takový ty visko. Jakoukoliv barvu, pak se mi líbí ty saténové, jsou hodně praktický na ty vlasy. Praktický, jako hodně příjemný, to je takový. Svíčky, který voní hezky. Yankee Candle má hodně dobrý a taky Bath & Body Works, ale vlastně nemáme Bath & Body Works v Čechách ani v Řecku, takže Yankee Candle myslím si, že se ženete v Čechách. Jeany, ale patched denim a myslím si, že jsou hodně cool a hodně lidí to nosí teď. Já bych si je taky přála. A pak ještě zvonáče. Jsou hodně trendy. Pyžamo Victoria's Secret, to silk. To je hodně hezké, ale nevím, jestli to je pohodlné, akorát to vypadá strašně hezky. Strašně teplá, pohodlná deka. Já mám jednu. Já nejdřív si dám dečičku tady. A já ji používám každý den celý den. Při online škole spím s tím, na gauči jsem s tím, furt tady kako, když jsem doma, tak mám tu deku v zimě. Samozřejmě. Pak to jsou Zebra Midliners, jsou tam ty calligraphy pens. A pak tam jsou ještě ty zvýrazňovače. Já mám oboje a strašně moc mě vyhovujou. Jestli se koukáte na takový ty zápisky na Pinterestu, já jste jako, ježiš, já to chci taky, ale já mám jenom černou propisku. Nemáte s čím to psát. Tak Zebra Midliners jsou fakt hodně dobré. Můžete je objednat přes Amazon, ty opravdický, anebo existují takový fejkový, ale fungují úplně to samý, nebo i lépe. Z AliExpressu jsem jednu objednávala a oni normálně píšou ombre. Pak, jestli máte rádi TikToky, tak to je ring light, víte, takový ten stojánek, tam svítí světlo a dáte tam ten telefon, je to hodně praktický, já jedno mám a já používám na timelapsy taky a jako hodně praktický. Jestli máte rádi gymnastiku nebo akrobatiku. A jestli děláte takový triky, tak bych hodně doporučila AirTrack. Já mám dva. Já mám jeden menší a jeden obrovský. A já je používám každý den. Na cvičení jsou hodně praktický, jako jsou strašně drahý. Takže yoga mat vám klidně stačí, ale když děláte gymnastiku, tak myslím si, že byste to hodně mohli používat.
Pak to jsou Wildflower phone cases, jsou kryty na telefon, jsou trošku drahý, ale jsou fakt hezký a hodně trendy. Já jako, mě stačí normálně z AliExpressu kryty za 1 euro, ale jako jsou fakt hodně hezký. Ty checkered se mi líbí, anebo tady to s těma ohněma, samozřejmě růžový. Skincare, víte, na pleti, to je vždycky hezký, tam něco patla. Já moc toho o péči o pleť nevím, ale podívejte se na Hyrum, on ví různý věci. Ale já bych si třeba přála Florence by Mills, Millie Bobby Brown má kolici z Florence Skincare. Bomby do koupele, ty voní strašně hezky. A pak, když povídáme o té koupeli, body lotions a takový krémíčky a parfémy, ty voní hezky. Bath and Body Works má nějaký strašně dobrý, protože my jsme hodně cestovali před koronavirem, jsme z toho hodně nakoupili v Bath and Body Works a to voní strašně hezky, ale jinak Body Shop má hodně hezký věci. Pak parfémy. Jestli jste fanoušci Ariana Grande, klidně si přejte ten parfém od Ariany. A pak já používám ty Body Mist každý den. Má Victoria's Secret pár a pak Body Shop taky, Bath and Body Works. Po koupele můžete si to na sebe nastříkat nebo ráno, když nemáte čas se koupat. A voní to strašně hezky celý den. A já z toho nastříkám jako fakt hodně a není to tak šílený, jako neumíráte vedle mě. Pak to jsou kamery. To jsou strašně trendy. Je to Fujifilm Instax. To jako vyfotíte a rovnou z toho se vytiskne jedna fotka. Pak je tam disposable cameras, to vidím všude a jako film, je to strašný trend. Jako ta kvalita těch fotek není tak dobrá vždycky a musíte vždycky někam jít, aby vám vyvolali ten film. A jako je to blbý. Takže něco lehčího pro vás určitě bude jedna tiskárna, jmenuje se to Canon Selfie Square. Můžete vyfotit cokoliv na telefonu, si to upravit a pak jenom jednou aplikací se to dá vytisknout a vypadá to jako Polaroid, taková ta menší fotka. A je to hodně estetický. A v popisku máte odkaz na slevu. Ok, další je Apple Watchky. A pak, jestli někdo má Apple Watchky, tak ty náramky na to. Já používám takový ty fitness náramky, jsou strašně praktický, netrvá to vůbec dlouho, to jsem dát jenom takhle se to udělá. A nebo jsem viděla, že existuje normálně jakoby ta viskogumička a dáte se to na ty Apple Watchky a pak to dáte na ruku. Jako, já jsem to viděla jako... Další nápad na dárek jsou třeba řetízky. Tady ten motivový je strašně hezky, tady máte pár nápadů. A pak, a když už jsme u těch řetízků, a nejste takový soft girl, ale víc e-girl a tak dále, tak můžete si přát řetízy. Já mám dvoje, hodně nosím. Jeden má klíč a druhý má zámek. Pak boty. Další jsou boty, a to jsou vansky, které jsou na zouváky. Lifesaver, jako to trvá 3 vteřiny to dát na tu nohu. A pak ty klasický old school vansky. Dr. Martens. Já jsem slyšela, jako, že nejsou tak pohodlný. Já jsem si je přála, ale pak, jako, když to není pohodlný, tak vím, že to neunosím. Můžete si přát buď bílý nebo černý. A pak ještě jedna věc, která je obrovská móda, jsou takový ty vesty. Existují dva typy, které se mi strašně moc líbí a to bych si vlastně já taky hodně přála. LED lights, ty světýlka, jak vidíte na TikToku furt. Já je hodně používám a jsou super. Župan, teplý župan. Víte, pokoupili, chcete sedět takový spády, tak je to úplně nejlepší, nebo ráno rychle něco přes pyžamo a tak dále. Pak merch. A může to být tiktokerů, nějakým youtuberů, zpěváků. A tady je merch Addison a Larry. Pak, když už jsme u těch pyžam, tak onesie. Já mám pár a jsou strašně pohodlní a teplý a vždycky si je beru přes pyžamo. A je to úplně ta nejlepší věc. Batušky.
já nevím, jak se to řekne. Fjällräven-kantje. Doufám, že jsem to řekla správně, nemyslím si, ale to nevadí. Černý se hodí ke všemu do školy. Já mám jeden do školy a hodně mi to vyhovuje vlastně. My nemáme tolik těch učebnic, které musíme tahat s sebou. A ještě je ten fialový, co mi strašně moc líbí. Ponožky, fazí ponožky. Tady ty nosím každý den celý den. Jsou strašně pohodlný. A ještě ty Nike-ový ponožky, jsou strašná móra teď. K tý tenisový sukni. Lak na nechty. Může to být Orosa, jestli to seženete, to měla Charlie a Dixie dělat kampaň na to. A ještě to poslední je tie-dye kit. Tady to je tie-dye. A to můžete si vlastně vyrobit sami. Už jsme to jednou zkoušeli s kamarádkama a hodně mě to bavilo. Tak nevím, kolik můžu stát. Myslím si, že jsou docela levný. A jestli chcete ten typ, jestli jste ten typ, který něco vyrábí rád, tak určitě se vám to bude líbit. A to je všechno. Doufám, že se vám nějak poradila a zase chci vám říct, že všechny ty věci, které bych si já přála, nemyslím si, že bych já dostala, akorát jestli bychom se nekoukali na ty ceny, tak určitě bych je chtěla platit stromeček. No. A nezapomeňte mi zanechat like, to mě udělat odběr a čau, do příštího videa.